Mám na sobě set značky Oysho. Objednávala jsem to ze Zalanda, ještě jak jsem byla v Česku. A jsem teda strašně spokojená. Je to moc příjemné na těle. Měli tam i více barev, bežovou, černou, tuším nějaké další barvy. Já jsem si vybrala, já jsem šla do tohoto bílého. Tak nám teď přišel balíček z japonského Amazonu opět. Objednávala jsem spreje proti komárům, protože Olivíka je tak doštípaná, ale takové, já nevím, co to je za hovada. Má úplně jako nateklé vždycky ty štípance. A takže už jsem si říkala, že něco musím použít. Tak tohle jsem našla, tady ze Special Number One, tak doufám, že to bude Number One. A pak jsem si objednala SPF 50 ve spreji od značky Anessa, protože nevím jak vy, ale já mám, jako nemám tendenci si znovu nanašet SPF, pokud mám make-up, což je chyba. SPF by se mělo nanášet co 2-3 hodiny, co 3 hodiny si myslím určitě. Takže v tom spreji to bude přes make-up ideální. I když je pravda, že jako make-up teď nenosím v tom vedru, ale nenosím ho hlavně kvůli tomu, protože si chci právě dávat to SPF-ko. Takže takhle aspoň budu moct si dát i nějaký ten BB krém nebo make-up a přesto si to přestříkat. Potřebujeme koupit Olivíce nějaké cukle, má jenom jedny boty, takže něco na takovou výtačku, třeba k moři, na pláž. A pak si možná zajdeme vykoupat? Uvidíme.
večeři máme batátovo-mrkvový krém, udělaný v Instant Pot a instantní mrnci. Pak tady mám kinou s edamame a brokolicí a k tomu bude kuřecí maso, kuřecí kousky se sýrovou omáčkou. Asi udělám sýrovou. Krásnou středu, my jsme dnes jeli na jih Okinavy pro změnu. Strašný klid. A my máme dneska hula lekce. Já jsem začala chodit v loni ke konci roku. Do 12 a mají tam nějaké hračky pro děti, které s těmi dětmi, tak to půjdeme vyzkoušet. A ještě předtím se chceme podívat na trhy. Nějaké farmers market, tady jsou farmářské trhy, takže jsem zvědavá. Oblasti jsou takové více živější, je tam více cizinců a celkově, i když teď neberu v potaz ty lidi, tak je to takové, nějak to na mě prostě působí lépe, než tady ta dolní část Okinavy. Jsou vlastně tak jak kdyby uprostřed a nahoru směrem. Právě kolem toho Yomitanu a Kadína, to je ta největší základna. Takže tam jak kdyby je nejvíce těch lidí, rodin. Myslím tím jako cizinců. Takže tam to na vás spíš působí, jako kdybyste byli skoro v Americe. Tady dole už je to takové, jako byste chtěli zase zažít spíše, byste chtěli žít jako mezi místními, tak to bych asi zvolila určitě tady tuto dolní oblast, nebo potom zase se nahoře na sebe. Thank you.
Tyhle tři věci jsem si dovezla z farmářského trhu. Nesmělo chybět Passionfruit, jinak když mají takhle vrásčitou slupku, tak to je příznámka toho, že jsou už jako hezky zrálé, takže budou sladší, ne tak kyselé. Pak aloe vera, to jsem tady na Okinawě zatím nikdy neviděla. A z toho mám v plánu udělat si masku na vlasy a na obličej. A tyhle nějaké chipsy ze sladkých fialových brambor. Cena byla 518 jenů, vlastně děleno 5, to znamená nějaká stovka za 7 kusů. Tady aloe vera 105 jenů, takže zase děleno 5, 20 korun. A teď se nespomínám, kolik stály ty chipsy. Nějakých 150 jenů tuším, takže kolem 30 korun. Podle mě ta marakuja neboli passion fruit musí být hlavní přísada v multivitaminových čusech, protože mě to chutná, když to jim, tak mi přijde, kdybych byla v multivitaminový džus. My jsme zpátky doma, Olivíka mi usla po cestě. Já jsem jí dala teďko do postele. No, já si jdu chvíli odpočinout. Já jsem byla na Hule snad po 8 měsících dneska. Už ji nevím, kdy jsem tam byla naposledy. Já jsem měla pár lekcí jako soukromých. Tady za mnou přijela jedna učitelka, kamarádka, která už umí, která mluví anglicky. Tady v téhle škole, kde jsem byla dneska, tak tam jako minimálně anglicky. No, nevěřím, že tak dlouho, co jsem tam byla. A dneska ta lekce byla na pláži a spíš to bylo zaměřeno na nějaký jako havajský text a čtení a zpívání. Takže úplně se netančilo až posledních 10-15 minut a to už jako měli naučenou sestavu, takže já jsem jak kdyby se ani přidat nemohla. Ale každopádně bylo to fajn, já jsem byla překvapená, jak to Olivíka jako celé ty 2 hodiny zvládla, byla úplně skvělá. Chtěla se pořád zapojovat, za všema šla, nebála se, viděla je přitom poprvé. Potom, když už usínala úplně, ale najednou se vytáhla malá kytara, začala tam jedna holčina hrát, tak Olivíka úplně ožila a pořád jako bouchala do stolu, do rytmu a nechtěla, aby se jako přestalo. Takže to bylo fajn. Já jsem konečně objednaná na Melíry, snad po 4 měsících. Jak si můžete všímat, už mám opravdu ty odrosty obrovské. Ale nevím, jak to udělat s malou. Odpadla mi jedna paní na hlídání, kterou jsem měla mít poprvé. Takže buď tam zavolám, jestli třeba můžu vzít sebou, ale to se mi úplně nechce, aby tam čichala ty výpary a nějaký ten peroxid. Takže možná, že to nakonec budu muset zase zrušit a nevím prostě, kdy půjdu na vlasy, no. Já už to teda tímto ukončím. Děkuju za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!